Omlouvám se. Ono už se to řešilo víckrát, no, chtělo by si to opravdu zajistit ten plot. Já s nima chodím ven, lekla se jako na pastvě, já s nima chodím na pastvu, jo, to není jako... Jako by jsi teďka s ní byl na pastvě, no, ale jo. Budu potřebovat od vás, ale doklad o to, že já si ho ještě připnu. Přece jenom už tady lidi volají, že kůň je na silnici a přece jenom jezdí auta. Mám z toho odepnout teda? Můžete, budete si ji držet? Můžete. Já bych vám tady na to. S tím, že i ten pejsek, já vím, že je asi hodnej, co jsem tak jako pochopila. To je taky zvláštní, že... zvláštní projekt, protože on se drží stádem, jakoby ovcí. Já půjdu pomalinku s váma, to bude asi klidnější, jestli bude klidnější, když půjde, co jsem pochopila zatím. Jo. No je Procházková. Co jsem pochopila, tak Poníka trochu hlídá, aby nešel nikam extra, ale opravdu už to bylo na silnici a je to přece jenom ohrožení pro ty řidiče, no. A i pro to zvíře samozřejmě, no. Jo, takže... Poučila. Jo, mějte se. Mějte se. Mějte se, naschle. Naschle.